Takže čus lidi, vítejte u dalšího videa, vítám vás Pařením.cz a dneska si zahrajem někdy večer uděláme live stream a třeba bude tady i Flip, nebojte se, že ho neuslyšíte, ale pak zahrajem třeba CSko, nevím, všechno můžeme v Robloxu, ale pak můžeme třeba nějaký IO hry nebo něco dál. A potom si zahrajeme ještě třeba Minecraft nebo co budete chtít, napíšete dolů do komentářů nebo do toho, do chatu. A tak mi nám to tam napíšete a můžete prostě hlasovat pro jakou hru chcete. Roblox, jo hry. A nebo Minecraft. Můžete se rozhodnout. Jednička je Roblox, druhý je Johry, dvojka je Johry a trojka je Minecraft. Takže můžete potom v komentářích hlasovat. A to bude všechno. A to byl takový jenom takový, jako, abych vám řekl něco o livestreamu, abyste mohli přijít. Tak čau.